Ahoj lidi, já jsem Laura a tohle je moje první video, kde si budeme povídat a kde budu hrát. Jojda, pardon, spadl mobil. Já se hrozně omlouvám. Vlastně budeme hrát podle emoji. Na emoji, který je tady nahoře na obrázku. Jo, takže tak. A bude to asi krátký video. Pardon, tady nevím kde. Ale tak no. Halo, kdo mě furt někdo otravuje? No, já bych šla až tady to, sakra! Stěháte srandu ze mě, počkej, kolik to stojí? No tak to nechci, díky. Mám málo Robuxů. To je moje kamarádka vlastně. Nevadí? Tak já vám tady jenom řeknu, co vlastně já dělám. Já dělám to, ne co já dělám, ale když jsem třeba začala hrát Roblox, jak jsem se dostala k YouTube a tady ty věcičky, jo. Takže asi tak. Takže dostala jsem se YouTube, takže já jsem ještě koukala na YouTube a že se říká, ty sen toho, že jednou to taky jednou třeba můžu být, to by bylo super. Tak jsem si udělala kanál, kde jsem to vlastně měla nějaký videa. No, ale jsem si říkala, to je takové divné, ne? Tak jsem to zkusila nějak vytvořit aspoň přes... Tak jsem to zkoušela vytvořit přes vlastně můj notebook. Budu mít počítač, no. Přes můj notebook. A to mě už začalo bavit. Stáhla jsem si program, nebo s velkým mého táty jsem si stáhla program. Jo. A teď už nějak jsem a to bylo třeba před rokem, jo, skoro. Jo. Takže tak, no. Budu tady možná 16 kamarádkou. Tak. Kdy jsem začala hrát Roblox? Já jsem začala hrát Roblox popravdě v roce 2021, 2022. Teďka to natáčím den po novém roku, jo, takže je to dobrý. Je rok 2025, takže je to dobré. Doufám. Za chvíli nám končí prázdniny ve škole, takže jsem smutná z toho docela, protože nechci, aby nám končily prázdniny. Asi poznat, protože nenávidím učení. Školu možná mám trošku ráda, jako za to, že se mluvíme s kamarádkami, si povídáme a tady ty věci. No? Maximálně, co mě asi ve škole nejvíc baví, co mě ve škole nejvíc baví, jsou přestávky. To asi každýho, že... No, to mě fakt hrozně baví, přestávky. Ty jsou jakože super. No. Jmenuji se Laura, že? To jste si mohli na začátku.
Pardon. Mám masku na sobě, protože se nebudu odhalovat. Ne. Takže tak. Já jsem společensky teďka nejvíc oblečená, nebo ne společensky, ale normálně jsem oblečená. Já jsem oblečená vždycky, jo, ale taková, víš, naven teďka. Ale ještě budu, no. No já jsem teďka, protože jsem před chvíli byl na ohňostroji, takže proto, jo. Vy jste se někdo ptali, proč jsem taková. Nevím. Dobré. Rusie znova. Já zvládnu Ameriku. To zvládla. To nemůžu uvěřit tomu. Celý pan, já jdu sem, protože to bych to chtěla. No možná bych to chtěla tam. Amerika. Abych to možná zvládla i, ale nevím. Možná jednou vyhraju. Slovenci možná, že jo? To už stihnu, že jo. Jej. Já tam netancuju, to je mega husté. Bože, já tam tancuju. Já tam tancuju, bože. To je mega. Tak. Jestli umím hrát obíčka, to nevím. Pardon. Jestli umím hrát obíčka, upřímně nevím vůbec, protože vlastně proto. Proč jsem tam nezůstala? No nevadí, já bych tímhle asi ukončila tady to dnešní video. Bylo poměrně krátký. Určitě bylo krátký, ano. Ale ne zase už tak moc krátký. A u dalšího videa, papa.